Ahoj, já vás zdravím, vítejte při novém kanále SF Game Black Warriors. Hrajeme hru Shakes and Fidget, jak si můžete všimnout. Já jsem QB a hraju to s jedním kamarádem, on se jmenuje Vítek a pár dalšími méně slavnými. No, takže zřejmě budeme dělat videa z podzemí a možná budu dělat i nějaké kratoulinké let's play, ale to je fakt hudba budoucnosti. Tohle je taková jakoby první informačka. Tady vidíte, to jsou všechny mé postavy. A to tak. Teď si dáme. Kam se to zase najel? Jo, to jsme se volili přes Skype, víte. Obrázek. No. Takže dál. No, tak. Tady je náš kanál, ještě tady nemáme žádný videa, ale určitě je tam budem dávat. Tady už jsem si udělal i nějaký popis a no, jak víte, znáte to, no. A to bude na úvod asi všechno, uvidíme se u dalších videí. Tak, čus.